Tom a dneska je tady Vojta. Ten debil zase někde v prdele, protože vypíná televizu. A tak vám řekl jeden vtip ze začátku. Vojty, píčo. Takže. Čau, vy se. Já řeknu vtip. Tak jo. Víte, jaký je rozdíl mezi scoutem a židem? Scout se z tábora vrátí. Toto je video, je to challenge. Kamenušky speciál. Kamenušky speciál. A kdo prohraje, tak mu dá facku. Facku a konec bude takový, kdo už nebude chtít dostat facku, tak je konec. Doufám, to nebude hned na začátku teda. My jsme to hráli, tuto hru, nebo my ne, někteří to hráli, moji spolužáci dneska ve škole. A když si koupí rok? Tak jsem se rozhodl, že to můžeme natočit, no. Akorát budeme dát facky. Budeme dát facky, jo, už jsme se dohodli, jaké facky, takže... Takhle. A jo, no, tak jo. Tak jo, pojď. No, takže můžeme začít. Pojď. Počkej, budeme říkat jak, 1, 2, 3 nebo kamenušky? 1, 2, 3. Počkej, tak 3, 2, 1. Jo, 3, 2, 1. 3, 2, 1, teď. Já ti zapiju. Nikoda. Če. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. Zmlátím vás. Až to zkouším, jako zmlátím. Na druhou stranu. No tak jo. Dobre. Tak jo. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Yes. Prcám. Na jakou stranu? Tam. Co se byl? 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Pojď, pojď. Ty krása, jak to bylo, jak svině. Píčo. 3, 2, 1, teď. Ty švejde. Tohle? No. 3, 2, 1, teď. Já tě zabiju. Pojď. Páférovka, píču. Ty krásu, tak to dá. Že to mega bolí. To mega bolí. Ty krásu. Mě bolí spíš tady toto teď. Mě bolí tohle. 3, 2, 1, teď. Tak pojď. Jak se to trefím za jůhlu? To mám mala taková. 3, 2, 1, teď. Ne! To je tady lepší. No jasně. Je to Vojto. Jak se to jako vidíte, ale je to mega prostě. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Yes! Yes! Tak a teď já si to užiju. To je mala si to užiju, takže tady. Počkej. Ty vole, no pojď. 3, 2, 1, teď. Yes! A to prcám! Tak ne, končím. Cože? Končím! Jsi švejd, vole. Ha. A nemůžu jednu fasku. Ne, nemůžu jednu fasku. Takže konec. No, tak toto jste viděli. Toto jste viděli teda kamenušky speciál, no a... Prohrál. Dostal jsi víc, podle mě. Bohužel tady Tomášek prohrál. To je máma prohrál. Já už jsem se bavil, že mi na velkou. Ještě chceme dát, můžeme dát ještě činčong. Jo, pojď, já si porazím, kurva. Činčong můžeme dát ještě. To je kopírák. To bych se ale mohli, že? Tak jo, tak pojď. Počkat, co dáme? Ale počkej, to natočíme v dalším videu, máš. Ne. To napíšeš kamče docela Ačku. No já to teďka stopnu. No pokud se vám natáčíme 5 minut teď.
No tak dobře, no. Ha, ha, ha. Ano, ne. No pojď. Že ty se zase bude dávat to čtvrdní na YouTube. Tvoje máma to vydala na YouTube. A pak můžete vidět no, video z NHL. No to ale až pak později. Tvoje máma. No tak pojď na to. Tak začínám. Já! Počkej, ale pojď. Nebo ještě taky, já začal. Ching Chong 2. Počkej, ještě počkej, ale co dáme za to do toho? Jo, dám ti kramlík. Jo, kramlíky, jo, a kdo bude víc kramlíků, tak to hrál. Ok, než ho začal. Jo, já jsem za to, jsem to dal. Počkej, a to se ještě to. Tak začal. Ching Chong 3. Počkej, ale já jsem taky. No, já jsem na to 2. Já jsem na to taky jeden. No, já jsem na to 3. No, já jsem na to 1. Já jsem vedl 2, ty taky, takže to je 3. Cože? No to nechápu. Není nic. Já jsem řekl 3, já zvednu 2, ty 1, takže dám za to. Jo, asi jo, zase jenom hodně, jo. Tak, Ching Chong 1. Ching Chong 0. To lidě. Počkej, já tě ho dám tady. OK. Začínáš. Ching Chong 4. Ching Chong 4. Jsi to vedl? Jo. Tak se jasný. Ching Chong 1. Ching Chong 2. Ne! Hex! Je tady. Jo, nejde, očkej, že jsem tady. Tady je ten větší. Ty krása, já bych to vyjde. Ty palá pínes. A kolik jich dáme? Musíš mít 5 třeba. Na hlavě. Ne, ty dáme třeba, nevím. Tak pochod, co to zastavíme. On jak debil. Hej, on vypadá jak debil prostě. 56. A musím s tím chodit do konce dne. Cože? Musím s tím akronikama chodit do konce dne. Takže aj budeme hrát fotbal, takže bude na hřiči s kramlíkama. No to určitě. Aha. Tak je 57, tak 16, 0, 3. OK. Ahoj, to je docela bolí tady ten. Aha. Jo, a to je, ahoj, mě to, ahoj. Au, au, já se tam načí na nos, ne? To je máma. Ale já se tam na nos. Hej, on podvádí. Ale nemůže dýchat. Jo, to je pravda. Tak takto. Tak. Já ty pane koukou. Ty co? Ching Chong 3. O lidi, já jsem mistr! Ching Chong 1. Ching Chong 0. Ching Chong 0. Ura! Jistě! Fight! Pičo! Uhuhu! Au, jsem hlavou! A to je blbost. To je blbost. Tohle to je. Au! Hej, to je vůl! Zrčí nám tady na toto. No, to je lepší. Tak se ti to tam dával! No, tak dobře, tak tam ti to mám dát. Na vlasy. Na vlasy, tak jo. Tak. Pojďal se kolik hodin. 58, pojď. Ching Chong 3. Ching Chong 4. Ching Chong 2. Ching Chong 0. Ching Chong 1. Ching Chong 2. Ching Chong 3. Ne, já jsem to nechal. Ching Chong 1. Ne! O, na pána, bych tak řekl. Dej to na vlasy. Ona už to na ucho. Tak to než. Já ti tady na toto. Ježíš, takový. Aha. Je to docela bolí, ty jara. Bolí se to bylo. Au. Zdach, ne. Au. Ha. Je, on je úplný pínis. Ching Chong 3. Ching Chong 3. Ching Chong 2. Ne, to chtěl vrnout. Ching Chong 2.
Čínčok 0. Čínčok 1. Čínčok 1. Čínčok 0. Oj, na pána! Au, au, au. To nebyl pohled. Au, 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 au. Ježiši, lidi, je to úplně do kůže. Já jsem na vlasy. Hej, to nebyl, úplně retard. Tam to nebolí, mě to dala na vlasy. Ne, ona to není dobrý. Takže takhle bude silnější. Máte to nějaké? Tam má na vlasy. No tady, tady, tady. Jo, mám. Ty jsi úplně retard. Do očí, pak. Ne, jde to na vlasy. Na tričku, ale. No, jasně. To je ukrutý, ty vole. Čínčong 2. Čínčong 3. Čínčong 1. Zdáme, Čínčong 0. No páno! Čínčong 3. Čínčong 2. Do piky! To je retard, to plný. Už dostáváš, čvěk, ho zdáme. Tam asi. Co říct ti ty, že to je to? Že ty máš kolik? Jedné. Ne, čtyři. Čtyři. Čínčong 3. Čínčong 2. Čínčong 0. Čínčong 3. Čínčong 1. Čvěl jsem. Čínčong 3. Čínčong 0. Yes. Já to prtám. Že vyjde ještě NHL na tento kanál? Jo, vyjde, ale nikdy jindy. Ne. Nevím, kdy. Yes, vyjde to asi tak za 7, že jo? Ale ne, Čínčong 4. Yes. Víčo? Čínčong 3. Čínčong 0. Čínčong 2. Já se nezvedl. Čínčong 1. Já jsem tady přestal hrát. Už mi bývá minuta. Čínčong 1. Čínčong 3. Čínčong 0. Yes. Já to čekuju. Čínčong 2. Čínčong 2. Yes. Yes, máte. Ne, ale. Jo. Aha. Tak to už by bylo ještě konec. Počkej, ne, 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 kolik mám? Čtyři. Máš taky čtyři, ten poslední, jo? To je. Počkej. Jako, Čínčong 2. Čínčong 0. Čínčong 0. Čínčong 2. Čínčong 2. Já jsem vyhrál. O, kam to chceš? Pojď sem. Kráso. Co tady? Vyhrál jsem. Vojto to asi posral, no. To se většinou stává. No, tak jsem bohužel prohrál. A to mi nelíbí, já to mi nelíbí. Tak jste zase viděli dvě hry. Já bych asi taky rozdal nějakou takovou sérii, že bychom hráli nějaké takové hry, ne? Co? Co? No nic to. Kurva! Zatím ještě nevím, jak toto video pojmenuju, ale asi no. Tak pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. A koment. Sdílejte. A komentáře píšte. A dislikeáře. Ne, dislikeáře. To jsou samozřejmě taky peníze, kámo. Já vím, ale tak jakože... Za dislike můžete dát taky, protože za to se dostává taky peníze. Sice o hodně menší než za ty lajky, jo, dostává se to. Ale to má blokle, ha, ha, ha. Nebo slokejte. No, takže... A ještě vyjde NHL. Čili kolik je? Co ty? Jo, nemám pět.
No. Takže, to by bylo teda všechno, no. To jsem vám říkala, že dejte like, jo, dobré, takže, takže čus.